Dobrý den, jmenuji se Josef Bárta, je mi 12 let. Na violončelo hraji 7. rokem. Začínal jsem pod vedením paní profesorky Hroníkové, ale poslední rok mě učí můj otec Jiří Bárta. Podařilo se mi získat 2 první ceny na mezinárodní soutěž Diana Vychytila. Mimo violončela se věnuji focení a také jsem držitele světového rekordu s daným autem na německé trati Nürburgring-Nordschleife. Samozřejmě na PlayStation. Tak naschledanou.